Zdravím lidi, dávný čas nastal. Na dávnou dobu. Ne, já se snažím, nesnažím. Nejde mi to. Vítám vás u Rome Total War. Můj protivník si bere Pontus. Takže tam je jasný, že tam budou katafráci. Takže já jdu na Řím. Dlouho jsem toto nehrál, tak snad to nedopadne nějak blbě. Takže, můj generál bude legionářská první kohorta. Doufám, že to je CBW Rules 3. Já už jsem si nepamatuju, jak se to, kolik mám mít, jak to mám dělat. Určitě tady ty lučišníky nejdřív tak nějak zhruba nastavím, ať zhruba vím. 4 lučišníci, that's fine. Vzhledem k tomu, že bude mít katafráky, tak si vezmu Triorii. Co se dá očekávat? Katafráci, potom určitě tam budou lučišníci. Pravděpodobně i lučišníci na koních. Já se vezmu Praetorian, Cohort, Cavalry. Ne, to jsou moc drahý. Krom toho by to bylo podle mě trošku nefér. Vezmu si Legionnaires First, kolik stojí to ty? Naplno. 1513, ale tam zase tak velký rozdíl není teda. Fourth dose. It's cheap. Já vezmu jenom 2, vezmu to jenom jako protekci, doufám, že nedělám blbost. Doufám, že mám dost lučišníků, vezmu si ještě jedno tohodle. Pěchoty mám dost. Ježišmarja, lučišníkům uberu, ať. Shit. Tak, kolik stojí? 310, to si ze mě děláte srandu. Super, takže super. Takhle. Takhle. Takže já si myslím, že toto je poměrně... Ready. OK, takže je to travnatá rovina, myslím si, že moje římská armáda je relativně akurátní, jako myslím, co se týče... co se týče doby, rozestavení vojsk, že mám jenom 2 kavalérní jednotky, Římané nikdy kavaléry nepoužívali, takže si myslím, že to je fajné, mám nějaký lučišníky, nemám ty nejlepší římský, protože jsem mi za ně nechtěl utrácet, ono přece jenom ty Římani mají poměrně velký štíty, takže lukostřelecká palba jim nebude dělat problém, proti mě bude stát pravděpodobně ta Pontuská, jak jsem říká, kopidníci, neboli falanga, pravděpodobně odhaduju 6 katafráků, gold, velice pravděpodobně. Takže já rozestavím svoje jednotky, rozestavím je zhruba, pokusím se je rozestavit samozřejmě do tvaru, jak je stavěli Římané. Římané měli hodně záloh. Nikdy nestavěli všechno do první, do jedné řady. Takže asi tak. Jinak moje kavalérie určitě není na útoky. To určitě ne. Triorii se hodím semka, jako zálohy. Proti katafrákům. Glhf. Tak, já už jsem poměrně připravený, nicméně ještě rozhodím. 5 archerů, dobrý, nemám to přehnaný. Tak. Kavalérii semka. Takže já myslím, že jsem relativně ready. Tak jdeme se kouknout, začít bitum, bude ready. Side chariots. That's curious. Tak to jsem nečekal. Co je? Střelecká jízda. Jo, to jsou javelin mans.
Cold Gold. Ne, počkat. Cold Gold. Koukám, že ty má jenom do počtu. Dobrý. Tak, já myslím, že OK. Group. Tak. Takže, je tady čeho se obávat? V zásadě není, myslím. Ta práci taky Cold Golds. Jinak, jestli vás to zajímá, tak stačí se kouknout na ty hvězdičky, na ty vlaječky. Každá vlaječka představuje jeden upgrade. A v zásadě nikdo v onlineu nedává ty zkušenostní upgradey, takže se dá předpokládat, že to je Cold Gold. Nicméně jeho vozíky jsou bez upgradeů, což je relativně dobrá zpráva. Tak. Bláho má Brutus lučišníku. Jsem pod palbou. Tak. Já se pokusím víc přesunout. Jinak všem pěšákům. Dobrý. Musím se dát pozor na Phalanx Charge. Shit. Ne! Tak, teďka kdyby zautočil, tak jsem... Musí říkat, co to tam dělá ten vůl. Já se mu nedivím. Tak, a utíkejte. Double time! Tak se tady posouvá dopředu jenom. Shit. Kdybych věděl, jak se tady aspoň posouvá dopředu. Ne, tady nějaký tlačítko bude. Tady blbnu. Tak jo, jdeme na to. Stop. Takže Phalanx Charge. Samozřejmě. Ne. Doufám, že se mi tam podaří Trioria je hodit poměrně včas. That's bad, ne. Tak, jak to vypadá? Teoriáj by měli poměrně ty katafráky zmasakrovat, ale nějak se nedaří. Tak co, jak to vypadá? Jo, výborně. Tak, rychle, ne. Sideshot se blíží. Tak, jo, generál padnul. Výborně, tady to ustupuje. Jinak oni, ty Sideshot, nejsou nic moc efektivní. Takže asi tak. Výborně.
Jinak ještě bych docela rád řekl takovou drobnost, římské jednotky, sakra práce. Teda ty pontuský. Oj, ubíhaj zajček můj, jeho. Tak, ej, nic moc dobrýho, jeho jednotky se vracej. Oj. Ježíš Maria, jak nejsem zvykl, jak jsem zvyklej nastavení zvuku. Nevím, proč se mi to vybírá. Návrat do hry. Kavalerie, rychle sem, pěchotu sem. Tak, co je živý, co je mrtvý. Takže tak. GG. Bych mu taky měl napsat GG. Takže nepřítel se zdal. GG. To byla docela tough bitva. Musím říct, že občas jsem trošku zkracoval. Docela mě nepřítel překvapil Sideshot, nicméně oni jsou i nejsou efektivní. Jinak tu první kortu do bitvy, proč jo, proč ne? Proč jo, protože... Protože dává morálku mužům. Takže... Ukážu vám jeden replay. Nějakej, hezkej. Jinak tady mám Zagaly porážku. Jsem se pokoušel rád Zagalama, ale ono, když jdete proti solidnímu hráčovi, tak to nejde. Galové jsou totiž strašně zbytečný národ, tady mám Total War. Krom vlastně Římanů a takových těch základních národů, to nemá cenu vůbec hrát za nikoho. Nicméně, já se prozatím s váma zrozloučím, aloha, a já se vrhnu na FFA v Rome Total War, takže zatím. Takže aloha lidi, tohle to je další poměrně ze začátku zvláště hektická bitva. Já mám Kartágo, reprezentující tři tou chrámovou gardou, já nevím, jak si jim říká anglicky přesně, Gold. Pak mám jízdní chrámovou gardu. Myslím, že tři prapory, jestli se nepletu, nebo čtyři, jedno z toho. Jo, čtyři prapory, gold, jedny stříbrný štíty, hádám, že se budou jmenovat. Jízda s kulatými štíty teda, tak jo. Taky ty mám gold, silver, nějak tak. Lučišníky, ty taky mám nějak povlepšovaný, to jsou slingers. Prakovníci, ježišmarja, nezvyk. Takže tohle to je můj build, já se chci postavit, proti mě stojí Macedon, tomu se chci postavit, vím, že s tímhletím bych ho měl poměrně roztřískat. Mám kavalérii, která je relativně obstojná, a když chrámový gardě vypnete to, aby stáli a drželi pozice, tak oni se dokážou velice efektivně prokousat makedonskýma řadama a relativně docela porazit, takže to zrychlíme. Ovšem ten boj je poměrně hektický, protože až uvidíte, co si vzal Makedonie, což je docela dost překvapivý. A bum. To bylo docela pro mě brutální překvapení, samá kavalérie, nechápu proč. Protože za prvý nemají skoro žádný upgradey, nějaký bronze, silver, něco takovýhleho. Bronze, silver, tady možná bronze. Bronze, silver, něco takovýhleho.
Takže a pro mě absolutně nepochopující, proč si vzal takovouhle ohromnou kavalérii, protože to je prostě neefektivní. Pak tady máme řeckou armádu, která je dobře složená podle mě. Je tady Spartan Hoplites a pak je tady obrněný Hoplites. Dvě střelecké kavalérie a takže čtyři. Což je poměrně logický, Řekové nemají moc dobrou kavalérii. Proti nim pontové katafrák, jízda a poměrně docela podle mě hloupý rozestavení vojáků. Nicméně ke mně, jak se to dělalo, to je jedno. Takže, on přesouvá kavalérii, takže já se tady snažím nějakým stylem rozplánovat co a jak, kudy, jak rozestavit vojáky. Kopí mám zvednutý, je to z toho důvodu, abych mohl rychleji přesouvat vojáky. Zatím ho mý prakovníci odstřelujou, nicméně je to poměrně dobře obrněná jízda, takže ztráty nebudu mít až tak velký. Tak. Takže mě obklíčuje, přichází první útok, já stahuju svoje vojáky nebo nestahuju. Bohužel se mi koukám, že nedal do běhu, takže tady mě občas chytá. Nicméně, moji jsou gold, takže přece jenom něco vydržej. Tak, ztrácím nějakou kavalérii, ovšem zaháním jeho levý křídlo, něco ztrácím. Teďka dávám phalanx formaci, což mu nabdělá ohromné ztráty a ještě obklíčuju tady další jednotky. Tady to vypadá, že poměrně jsem v pytli, ale když se na to podíváte, těhle těch bylo 80 v jednocích, stále 61 a držej se. Jo, držej se a najednou mass route, řetězová reakce, kavalérie z ničeho nic, jo, brutálně ustoupila, takže ztratil ohromné množství kavalérních jednotek a už mu zbývá jenom tady ta kavalérie. Nicméně hoplajty mám připravený z této strany, takže tady se mi postavit nemůže. Co se týče kavalérie, tak ještě mi relativně zbyla nějaká. Jo, kavalérie už jakoby jako je, není. Takže stále se snažím nějak manažovat to, abych něco měl. Co se koukám, teda docela se divím, že koukám, že prakovníci docela zaznamenali úspěch, jsem docela relativně příjemně překvapený. Tak, tady opět na mě zautoč ohromným množstvím. Hrozně napumpuje to množství takhle dohromady. A to nemá, jednak to nemá efekt a jednak ho poměrně srovnám. Plus, moji vojáci mají gold upgrady, což znamená, že jsou o dost lepší, když se podíváte, absolutně zmasakrovali makedonskou kavalérii. Ty upgrady v Rome Total War dělají hodně. Někdy touhletou dobou, nevím jestli přímo teďka už, ale zhruba v této době protivník za Makedony vyskočil z bitvy. Což je poměrně srabácky, je to hnusný. Doslova vyskočil z bitvy, neuznal porážku, čistě vyskočil z bitvy. Smutný příběh. A teď nevím kam jedou, asi pro výšku. Jo, moji 31 mužů, žádný ztráty. Tady počkat, tady je ten napadnout, podívejte se, 21, 20, a bem ho. Jo, skoro žádný ztráty, je to kvůli těm upgradeům. Tak teďka už v zásadě, jo, teďka už je to určitě ovládaný počítačem, tady je ten malinký zbyteček. Takže něco bombardů Slingers, dávám dohromady nějak tu kavalérii, tu pěchotu. Když se podíváte, tady je spoustu, tady mám obzáž, tady mám ztráty, tady to byl brutální střet. Tady jsem neumanežoval, tady taky, ale v zásadě jinak ztráty má spíš on. Nicméně, teďka mě už byla kavalérie docela dost, on už nemá skoro žádnou. A jak jsem říkal, moje kavalérie je relativně elitní, takže tam se nemůžu ničeho bát. Jo. Takže koukám, že Slinger se nakonec tady docela efektivně vyplatili. Jo.
Takže můj protivník v zásadě to byl, teď to tak řeknu, easy kill. Teďka už jenom dám dohromady armádu a budu postupovat tady k těmhle těm dvou a pohraju si s vítězem. Takže jdeme pozkoukat jeho fight. Tohleto je vždycky nejhorší, co se může stát v FFA. Je to, že vy se nepříteli teprve přibližujete, zatímco jiná strana už je hotová. Nevýhoda toho je, že vy teprve jdete bojovat a pokud ten člověk není moc fairway, tak vás napadne zatímco jste vlastně v souboji. A to nadělá problémy. Tady do jistý míry nechápu, když že ho honí katafrákama, není to žádný smysl. Ty katafrákové jsou pomalí a nedoženou nikdy tady tyhle ty jednotky. Má brutálně hodně lučišníků, stačí jenom obrátit a koncentrovat na ty jeho kopidníky. Jo, to co dělá momentálně koukám. Jo a hleďte, tady poměrně docela znatelné ztráty, docela rychle to padá. Takže není důvod tady tyhle ty, oni dělají ztráty, ale není důvod je honit. Což momentálně dělá chyba. Teďka se blíží další dva a ty katafrákové právě docela zapláčou nad výdělkem. Nikdy je nedohoněj, akorát se unaví. Tak, jdeme se kouknout. Co to nadělá a... Ono i jedna ztráta od takových šmucek, když to tak řeknu, je docela dost, takže... Jako já osobně jsem rád, že jo, protože ty katafrákové jako jediný mi dělají největší bolehlav. Má se včery od lučišníky. Tak. A jde do boje, tak momentálně jsem si říkal, že doufám, že můj protivník má stále zaplay guard mode, aby stále na místě. Nicméně je vidět, že ho nemá, protože tady už se třeba prořezává, jo, to je o tom. Oni ty falangy se prořezají, jinak tady drží právě docela dost cukrovou formaci. Když se podíváte, on má jenom takovouhle krabičku, že nemá roztáhlý, to je právě dobře, protože rozhodně, co nechcete s těma pike jednotkama, tak rozhodně s nima nechcete jít do souboje jakoby bodáků, ale chcete se prořítit, dá se říct, tím jedním bodem. Jo, tady to je vidět, třeba tady, to je dokonalý příklad. Tady jsou prořízený a tady už jsou víceméně na meče, kde tyhle ty Pontus kopidníci nejsou žádný soupeř proti těmhle těm obrněným hoplajtům. Takže poměrně tady ze strany těch hoplajtů to bude easy kill. Tady se taky prořezávají, tady se taky prořezávají, tady taky. Tady protivník s těma katafrákama, místo toho, aby je honil, tady tyhle ty, tak by měl udělat útok. Já jsem to potom v bitvě napsal, protože samozřejmě čím větší ztráty bude mít jeden z nich, tak tím spíš bude pro mě jednodušší je pobít. Remonteka by těma katafrákama měl útočit dozadu. Ono honí jednotky, které jsou naprosto levný, postradatelný a svým způsobem ty jsou jenom, jak to říct, na rozptýlení. Jo, a funguje to skvěle, protože katafráci jsou někdy v prdeli. Jo, sidechills katafráci taky naprosto odjíždějí od hlavního souboje. Nechává svoji pěchotu tady nechává doslova trpět. Když se podíváte, jo, pěchota tady těžce umírá. 64, 51 nebo kolik. Jo, takže jo, pěchota tady těžce umírá. Tady asi zapnul, aby drželi pozice, což byla chyba. Protože už se prořezávala, tady je vidět, že tady už se podařilo poměrně pobít. Nicméně na dlouhej souboj jsou samozřejmě pike jednotky lepší. Jo, a tady už to začíná ustupovat, takže tady už se prolamuje. Lučišníky by měl přesunout na boky. Jo, protože on je v zásobě zepředu a zepředu tady těmhletěm Spartan Hoplites a takhle neuděláte žádný ztráty. To je zbytečný se o to pokoušet. Takže já se zatím přibližuju. Když se podíváte, je to trošku nefér, protože můj protivník byl v zásadě noob a vzal si jenom čistě kavaléry, což kazí celý efekt FFA,
Když se podíváte, z původních 80 mužů je 73, 79, 80, 52, 80, 74. Tady ty měli 80 taktéž, 75, 79, 79, 74. Kavalérie, nevím na kolik je, myslím, že na 60. Ta trošku zaplákala, ale i tak 20, 39, 23, 21. Takže v zásadě moje hlavní tělo armády je absolutně nepoškozený. Zatímco oni tady poměrně se dost řežou. A Řecko i když poměrně vyhrává, tak tady má poměrně docela dost znatelný ztráty. Jo, tady já jsem této napjatě sledoval a držel jsem palce Pontovi. Psal jsem mu nervózně, ať vezme ty katafráky a napadne ho dozadu. Protože jsem si nebyl jistý proti těm Spartan Hoplites. Ono v zásadě to je, asi bych řekl, možná nejlepší pěchota, když nebudu počítat, že je obklíčíte nebo takhle. Jo, potom tady vzadu naprosto efektivní střelecká kavalérie odlákala katafráky, které jsou naprosto unavený. Teď jsou taky unavený. Teďka se vracejí do boje, který je až tamhle vzadu, a to nepřijedu samozřejmě včas, aby zachránili tady tyhle ty zbývající. A i kdyby přijeli, je tady dost spartských jednotek na to, aby připravili své kopí přímo po zdravu jeho katafráky. Jo, ale jinak jako Pontové tady dostávají výklep, to je vidět. Čekat. Jo, takže jeho armáda je pobytá a teďka Pontové jsou ve chvíli, kdy jsou totálně v háji, protože jejich armáda je pobytá a nemají nic, čím by zabavili Spartan Hoplites a vlastně udělali tenhle ten útok, který teďka dělá, který dopadne tak, že jemu možná asi nic vůbec nezbyde. Protože zaútočit čelním útokem. Bum. Chcíp. Vůbec zabijou něco někoho? Jo, chcíp. A chcíp. Takže bombát je po generálovi, tady další útok. Já budu jenom rád, když zaútočí ty katafráci, protože když ta pěchota není fixovaná, tak gold pěchotu, i když třeba takhle stojí ty pěšáci zády, tak tu gold pěchotu prostě nevytřepete z boje, prostě tím útokem dozad. Gold ne, obyčejnou možná, gold ne. Takže oni se otáčej, dávají kopí dolů. Velmi unavený katafráci, kdo umří, udají chcíp. A ustupují z boje. Nejsem si jistý, jestli vůbec napáchali nějaký škody řekům. Mám takový dojem, že vůbec ne. Jo, a tady další skvělý manévr. Teďka už je pozdě, chlapče, honit bycha a zkoušet pobít tu řeckou pěchotu. Už momentálně Pontus vlastně prohrál a zase autočí a čelním útokem. A udělal to jenom chcíp a ústup z boje. Není se co divit, jsou velmi unavený, to znamená, že kdo by neutíkal. Tak. Teďka to bude trošku zdlouhavější, takže já to asi zrychlím, protože tady jsou otravní lučišníci. Dohromady já vyšlu, nevím, jestli už vysílám, ale vyšlu jedny tady tyhle ty moje kavaléristy, aby pomohli pobít ty lučišníky. Nicméně se přiblížím příliš moc Spartanům a tady ty mi chcípnou, nicméně je to v zásadě postradatelná jednotka a potom kavalérie tady už není, já mám dostatek sil na to, abych čel tak jako tak. A je za vteřinku aloha. Takže jsem zpátky. Tak, mimo řeckému spolubojovníkovi jsem dal samozřejmě čas se sformovat, nejsem, když to tak řeknu, žádná svině. Nicméně musím říct, že byli slušný, protože neměli žádný, když to tak řeknu, keci na to, že vlastně já mám takhle velkou armádu, prostě jsem měl štěstí na svého soupeře, který byl v zásadě noob. Takže
Já přesouvám svoje Slingers do boku. Tady je vidět, že on si uvědomuje, co se děje, takže začíná rychlý útok, protože moji Slingers začnou pracovat na nejméně chráněné části jeho armády, a to je boky a záda. Takže to je to, co měl udělat Pontus. Já teďka odstřeluji jeho jednotky ze zádu. Jo, hej, sice žádný ztráty, ale co. Tak, a je tu souboj. V zásadě já se nepotřebuji hejbat, protože já mám momentálně výhodu kavalérie, mám výhodu střelců. Jinak moje kavalérie tamhle vzadu, protože jsem nakonec šel vyštípat pontusácký lučišníky, který mě opravdu štvali, protože zdržovali bitvu. A už jsem nechtěl čekat, tak jsem se rozhodl, že je zničím. Jinak teďka už přijíždím kavalérii, že už jedu pobít. Jo, tady 72, 80, 74, 57. Takže teďka poprvé jako začíná mít ztráty, tady je malej bug, co se týče těch spartianských hoplajtů. Tady jsem udělal útok kavalérii, který byl relativně úspěšný, vyštípal jsem tady tyhle ty obrněné řeky z boje. A tady ty obrněné řekové taky umírají, přece jenom chrámová garda tady spartianů, teda Kartága je velice efektivní. Tak, tady další souboj. Spartané versus toho, to je na to se docela rád kouknu. 67, 46, 66, 45, 44. Jo, já to vlastně ještě do nich kropím zádu, takže těma Slingers, a oni jsou zblízka, jsou docela dost brutálně efektivní. Teďka už udělávám jenom poslední útoky ze zadu. Jo, a docela to šlo docela rychle. Měl hodně ztrát. Mně se podařilo nakonec být poměrně z toho docela solidně v pořádku. On zatím místo toho, on Pontus tady má nějaký lučišnický vozatajstvo, bla bla bla. Takže to je jediný, co tady proti mě má ještě postavenýho. Nicméně já na ně pošlu Slingers, protože já nebudu honit z kavalérii, to je zbytečný. Jo, tady to je ten bug, to mi stojí psal. Tady rozkope, koletrain. Vidíte, že nějak se už Kubou, on je totiž vůbec nedokázal obrátit. Prostě si šli svoje, jim to bylo jedno, tak jsem na ně zkusil zautočit aspoň ze zadu. A vidíte, že oni se ani neotáčej, dělají tady takovej, no. Co povídá, tak je dám do Falx formace a oni zase jdou dát. Jo, ale hele, zautočil jsem ze zadu a i tak moji řekové docela pokřípali. Tady Pontus dostal vyštípáno od mých Slingers, zase útočí, nicméně je to zbytečný relativně. Tak teďka už Spartané opravdu začínají trošku umírat, jenže moji taky stojí zády, jo, taky stojí zády. No prostě podívaná, co si budeme povídat. Já on furt ujíždí, nevím jako jestli to chce dohrát na nějaký time limit nebo co. Tak. Zase další tři vozy dolů. Ano, to půjde, ono to půjde. Tak, teďka už se mu je podařilo nějakým stylem trošku obrátit. Takže útočím z boku a Spartané ustupujou. A teďka už jenom zbývá pontusácký lučišnický vozatajstvo. Tady utíká úplně někam zbytečně. Nemám to rád v bitvách, protože tady vlastně už je to jedno. Protože už vlastně tady s tímhletím vítězství nevytáhne. Nikdy by potřeboval všechny šípy. Takže teďka myslím, že jde udělat last stand. Já vyrovnávám armádu, posílám Slingers. Za zásobím ho posledníma kamínkama. Myslím, že to docela popadá docela. Jo. A bum. Takže ani jeden pontusácký voza tady nepřežil. Je po bitvě, to je celý, a teďka se koukneme ještě na posledy, na výsledky. Tak. Když se na to podíváte, já jsem měl opravdu štěstí, co se týče tady tohle Makedonce, který mi způsobil pouhých 200 ztrát. A
Potom, co se týče Řeků a Pontusu, tak to bylo poměrně vyrovnaný. Řek ho docela poměrně dobře rozbil. Nicméně i Pontus mu byl schopný nadělat 430 ztrát, což při armádě, která má 781 mužů, mělo opravdu za následek to, že potom, když se stál proti mý armádě, která v zásadě utrpěla od začátku nějakých necelých 200 ztrát, tak přece jenom jsem ho těžce přečíslil. Takže tohle to bylo FFA, pokusím se natočit ještě nějaký lepší, který bude trošku vyrovnanější z toho pohledu, že nebudu mít takovýho protivníka, jako jsem měl teďka. Takže to je Rome Total War, ode mě zatím všechno a já se s vámi prozatím loučím, takže alo.